Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás přímo od mikrofonu u komentovaných zpráv. Vedle mě sedí Vladimír Kapal, jak jinak. Dobrý večer. A já chci jenom připomenout, že dneska máme 28.7.2019, poslední červencovou neděli tohoto roku a také polovinu prázdnin už za námi pro všechny, kteří je uznávají a kteří je slaví a užívají si je. No a pro ty, co mají dovolenou, tak jim ještě přeji nějaký ten pěkný letní čas, který na ně čeká někde v přírodě nebo někde jinde. Ale my se budeme věnovat zprávám. První zprávy budou z domácího ranku. A ta úplně první bude o to, ta se bude týkat měšťáků, tedy strážníků, na které tady často nadáváme, ale tentokrát je to trošku o něčem jiném. Vláda zřejmě podpoří přísnější podmínky pro práci strážníků, protože podpoří poslanecký návrh zřejmě, který kromě jiného zpřísňuje podmínky bezúhonnosti příslušníků obecních policií. Vyplývá to z návrhu stanoviska pro úterní jednání vlády. Návrh, který podepsalo přes 10 poslanců z různých stran, včetně ministra vnitra Jana Hamáčka, počítá i s tím, že k důvodům, které vedou ke ztrátě spolehlivosti strážníků, přibude i podpora a propagace extremistických hnutí, napsala ČTK. Předloha také mimo jiné zpřesňuje některá oprávnění a postupy strážníků, aby podle předkladatelů mohli účinněji hlídat veřejný pořádek. Pravomoci obecních policií podle nich nezvyšuje. Navrhovaný nový důvod ztráty spolehlivosti se týká podle autorů zejména pravidelné a úmyslné účasti strážníků nebo zájemců o tuto práci na takzvaných extremistických akcích a jejich zapojení do činnosti uskupení, která hlásají národnostní, náboženskou nebo rasovou zášť. V současnosti je známo několik spíše výjimečných případů, kdy se osoba zaměstnaná jako strážník účastní činnosti a akcí organizovaných krajně pravicovými organizacemi, stojí v důvodové zprávě. Za spolehlivé by se nepovažovali ani strážníci nebo uchazeči o místo u obecní policie, kteří by úmyslně řídili pod vlivem alkoholu nebo drog. Při posuzování bezúhonnosti, což je stejně jako spolehlivost, podmínka pro práci strážníka, by se nepřihlíželo mimo jiné k zahlazení odsouzení. Novela například přesněji vymezuje možnosti zjišťování totožnosti lidí a oprávnění zakázat lidem vstup na určitá místa. Strážníci by mohli lidi nově předvést i na služebny státní policie v jiných než jejich domovských obcích. Zákon by také výslovně uváděl, že strážníci mohou vyžadovat při podezření z ovlivnění alkoholem nebo jinou drogou dechovou zkoušku a odběr slin nebo potu, případné odborné lékařské vyšetření. Na druhou stranu by předloha zakázala strážníkům pracovat pro více obcí, nosit ve službě soukromou pistoli, nasazovat takzvané botičky i na vozidla profesionálních a dobrovolných hasičů, což jim nyní zákon umožňuje. Až vláda novelu posoudí a vydá k ní své stanovisko, dostanou ji k projednání poslanci. Takže nově budou strážníci kádrově politicky čistí. Je to tak, Vladimíre? A máme tady rok 1948. Protože do roku 1948 mohli být v tehdejším SNB, finanční stráži a dalších policejních složkách i příslušníci, kteří nebyli protchnutí komunistickou ideologií. Po roce 1948, tedy respektive po únoru 1948, bylo jediným a hlavním kritériem posuzování politické způsobilosti žadatelů o tuto službu. A máme to tady znova. To znamená, že tady ti ze městských strážníků, kteří například nediskriminují, ano, bude to politická diskriminace. Nediskriminují
účastníky demonstrací vlasteneckých sil, vlasteneckých alternativních stran, tak budou diskriminováni, vyhazováni, což povede k jejich větší brutalitě, protože každý chce zůstat v práci, oni nic jiného neumějí, a bude to znamenat mnohem horší podmínky pro takzvané extremistické, já tomu říkám vlastenecké strany. Je to přesně ve stylu fašizující se Evropské unie a fašizující se vlády této republiky. Už jsme to tady jednou přeci měli, něco podobného. Tak já jsem, ještě, když to tam najdeš, tak já ještě dodám jednu věc. Já osobně se domnívám, že by měli městští strážníci být převedení pod jedno vedení, zrušit městskou policii a obecní policii, protože na rozdíl od státní policie mají dvě rozdílná kritéria. Za prvé, jsou tam vědomostní, znalostní a specifikační ty jednodušší podmínky, a za druhé, oni nemají přísahu, oni nepřísahají, ale oni jsou zaměstnanci a podle toho oni musí poslouchat civilní osoby, což je u státní policie vyloučeno. Takže já bych zrušil městské policajty, protože pro náš život ve 99% nic pozitivního nepřinesli. To 1%, to jsou ty výjimeční policajti, strážníci městští, kteří někomu pomohli, ale je jich velice málo. Spíše, veřejnost je spíše vnímá negativně a po tomto zákonu to bude ještě horší, protože jakmile se někdy bude konat nějaká demonstrace, která nebude sluníčková, která nebude promigrantská, tak oni budou muset zasahovat mnohem a mnohem brutálněji. Ano, chcete demonstrovat? Tak běžte na Letnou. Demonstrujte s chvilkami. Ano, přesně tak. Tam můžete, ale jinde ne, protože my máme tu pravdu. Tak vaše ministerstvo pravdy. Takže my jsme taky extremisti. Dobře, podíváme se na další zprávu a budeme se bavit o migrantech, nelegálních migrantech, kterých v České republice přibývá. Policie loni odhalila 4992 cizinců, kteří v České republice pobývali nelegálně. Je to o 254 více než v roce 2017. Takže pozor, bavíme se o roce 2018. Stejně jako v minulých letech nejpočetnější skupinu odhalených přistěhovalců tvořili Ukrajinci. Vyplývá to ze zprávy ministerstva vnitra. Ukrajinci patří mezi nejčastěji zadržené cizince už od roku 2008. Výjimkou byl rok 2015, kdy vyvrcholila migrační krize. Celkový počet odhalených migrantů se tehdy vyšplhal na 8500. Nejvíce jich pocházelo ze Sýrie. Loni zajistila policie téměř 1500 Ukrajinců, což je přes 30% ze všech nelegálních příchozích. Následovali Moldavané, Vietnamci, Rusové a Gruzínci. Naprostou většinu nelegálních přistěhovalců odhalili policisté ve vnitrozemí při běžné kontrolní činnosti nebo při cílených pobytových kontrolách a bezpečnostních akcích. Nejvíce nelegálů pobývalo tradičně v Praze a v Jihomoravském, Ústeckém a Plzeňském kraji. V hlavním městě byla také zadržena polovina z celkového počtu odhalených Ukrajinců. Oproti roku 2017 loni mírně vzrostla transitní migrace uprchlíků, kteří se přes české území snažili dostat do dalších států Evropské unie. Bylo o 19 více. Je to kulantně psáno. Policisté jich zadrželi 191. Cizinci do České republiky přicházeli zejména přes rakouskou a slovenskou hranici a směřovali do Německa. Nejvíce jich bylo z Iráku, Sýrie, Afghánistánu a Nigérie.
Ministerstvo včera zveřejnilo i další statistiky. Vyplývá z nich, že značně přibývá žádostí o azyl v České republice. V roce 2018 požádalo o mezinárodní ochranu v České republice 1701 cizinců, což je nejvíce od roku 2007. O rok dříve zažádalo 1450 lidí. Azyl udělila Česká republika v 47 případech. Doplňková ochrana byla udělena 118 cizincům. Ve srovnání s předchozím rokem jde o nárůst počtu udělené mezinárodní ochrany o 12,2%. Nejčastěji v 8 případech udělila Česká republika azyl občanům Číny, následovala Sýrie, těch bylo 6, Ukrajina 6, Srí Lanka 5. Doplňková ochrana, která je na rozdíl od azylu udělena pouze dočasně, byla nejčastěji přiznána občanům Sýrie 52, Iráku 32 a Ukrajiny 12. Prodloužena byla v 551 případu. Ke konci roku bylo evidováno 858 osob, u kterých v řízení o udělení mezinárodní ochrany nebylo rozhodnuto. O azyl nejčastěji žádali lidé z Ukrajiny, Gruzie, Kuby, Arménie, Vietnamu a Uzbekistánu. V celkovém počtu žádostí o mezinárodní ochranu převažovali loni muži, bylo jich 1209. Podle zprávy podalo žádost také 269 nezletilých. Největší meziroční nárůst o 89 byl zaznamenán u občanů Uzbekistánu, kteří v roce 2017 podali pouze 9 žádostí. Nejvýznamnější pokles byl naopak zaznamenán u Azerbajdžánu. Loni jich podalo žádost 45, o rok dříve to bylo 128 lidí. Během loňského roku přijala Česká republika z jiného státu Evropské unie 1191 žádostí o převzetí nebo přijetí žadatele zpět na území České republiky. Nejčastěji šlo o žádosti z Německa, Rakouska, Francie a Nizozemska. Jinému členskému státu pak Česká republika zaslala 318 žádostí, nejčastěji do Německa, Rumunska a Itálie. V loňském roce evidovalo ministerstvo vnitra v České republice celkem 566 931 cizinců s trvalým nebo přechodným pobytem. Oproti roku 2017 jich bylo o 40 120 více, tedy o 7,6%. Od roku 2008 jde o nejvyšší meziroční procentuální nárůst. Cizinci tak již tvoří 5,3% populace České republiky. Nejvíce cizinců s povoleným pobytem pocházelo loni z Ukrajiny a to bylo 131 709. Slovenska 116 817 a z Vietnamu 61 143. Takže asi tak, Vladimíre. Vy si se pamatujete, za prvé, když na nás pořád žvou státy Evropské unie, Macron a Merkelová, že a ostatní, Mogherini, tak nářvala, Franz Timmermans, nebo i Ursula von Leyen a další, že státy Visegrádské čtyřky, konkrétně Česká republika, odmítá brát migraci, tak tady máme jako odpověď, že tady máme přes 500 000, skoro 600 tisíc migrantů, kteří mají ve velkém procentu, tady mají už povolen pobyt. To znamená, sama si říkala teď, že to je přes 5% českých obyvatel, asi 5,3%. 7,6 nebo 5, teď to jsem jinde. Já teď mám jiný text, Vladimíre. Přes 5% obyvatelstva. Ale jestliže se pamatujete na jeden z mých pořadů s bezpečnostním expertem panem Skalickým, který to zná z policejní praxe, tak u nás se pohybují v rámci Schengenu zcela beztrestně po zelené hranici stovky a tisíce černých a arabských migrantů. Pokud podle pana Skalického a podle zákona o policii tito migranti nepáchají trestnou činnost, viditelnou trestnou činnost,
pak policie České republiky a její příslušníci nemají právo je perlustrovat. Nemají právo je zastavit a legitimovat. To znamená, že tady nemá stát vůbec, ale vůbec žádný ponětí o tom, kolik těch migrantů tady máme. Protože tyto migranty, kteří žádají o to, třeba Ukrajinci, Vietnamci, tak to jsou lidi, kteří tady chtějí žít, pracovat a respektovat zákony a zvyklosti této země. A jsou registrováni tím pádem. A pak jsou registrováni. Ale ti migranti, a jsem přesvědčen, že na tom Václavském náměstí nebo na Staromáku, co se tam pohybují, ti černí, takže ti registrovaní nejsou. To jsou lidi, kteří se sem dostanou úplně svobodně a volně přes hranice. Tady se živí všelijak naháněním různých prodejem drog a naháněním do různých bordelů a tak dále. Ale nespáchají viditelný trestný čin, tak je policie nesmí vůbec perlustrovat, to znamená zjistit, kdo to je. A tak tyhle ty zprávy ministerstva vnitra jsou dobrý pro kočku. Tak hlavně, že jsou naši poslanci s těmito zprávami spokojení, že jim to vyhovuje. A já mám také pocit, když někde vidím nějaké cizí občany, je to na nich přímo, to mají téměř napsané na obličeji, takže policie vždycky se dívá někam jinam, jako mha za mnou, mha přede mnou. Přesně tak. Je to tak a to je přesně ono. Oni tady jenom uznávají ti, kteří se hlásí. Ale já jsem přesvědčený o tom, že těch Vietnamců je tady víc jak 64 tisíc, že těch Ukrajinců je tady mnohem víc, že, a jsou tady tisíce těch ilegálních migrantů, kteří sem zkrátka přejdou a nějak se tady přiživují a nikdo se jich nevšímá, nikdo je nekontroluje. Tyto zprávy jsou podle mě opravdu dobré tak pro kočku anebo pro smích. Českou republikou stále ještě hýbe aféra kolem pana ministra Soukupa z ministerstva pro kulturu. Staňka a mám tady vyjádření pana Soukupa, který navrhuje řešení krize a je to samozřejmě Jaromír Soukup z Barrandova, z televize Barrandov. Český moderátor, podnikatel, miliardář a mediální magnát Jaromír Soukup upozornil na rozhovor s českým premiérem Andrejem Babišem, který byl uveřejněn v deníku Právo. Předseda vlády v něm promluvil o vzniklé situaci týkající se ČSSD a jmenování nového ministra kultury. Soukup ve svém příspěvku na sociální síti poukazuje na to, že Babiš v rozhovoru uvedl, že už není dál ochoten hrát s ČSSD divadlo, nechat ze sebe dělat hlupáka a otloukánka a že není ochoten poslouchat ze všech stran, včetně od funkcionářů ČSSD, že je slabým premiérem. Ke jmenování Michala Šmardy pak Babiš řekl, že souhlasí s prezidentem, že to není člověk, který je vhodný na kulturu. Dle něj je totiž specifický rezort, na který je třeba mluvit jazyky, reprezentovat a mít znalosti. To ČSSD porušila nějaké své dohody s prezidentem, zradila a udělala hlupáka z pana Staňka a prezident se přirozeně postavil na jeho stranu, zaznělo z úst Babiše v rozhovoru. Soukup na premiérova slova navázal a v postu na sociální síti vyjádřil svůj názor. Tak se na něj podíváme. Nic proti panu Šmardovi, ale mimo jiné jsme se dozvěděli i to, že na ministerstvu sedí v nejvyšším vedení jako náměstkyně pro živá umění další členka ČSSD, paní doktorka Kateřina Kalistová. Tak jsem se podíval na její životopis. Paní je to velmi vzdělaná, velmi zkušená. Pracovala například na dětském filmovém festivalu ve Zlíně a skvěle zná ministerstvo kultury a jeho specifika. Tak by mě opravdu zajímalo, když má ČSSD ve svých řadách stále ještě opravdové odborníky. To je pochvala, prosím. Proč neustále opakuje jedno příjmení? Šmarda, Šmarda, Šmarda,
Šmarda. Poté se pokusil zamyslet i nad tím, proč se ČSSD chová tak zvláštně, co se jmenování nového ministra týče. Není to tedy tak, že cílem není kvalitně obsadit post ministra, ale jen najít místo pro nudícího se místopředsedu partaje? To se ale pak nedivme, že sociální demokracie klesá na hranici volitelnosti, dodal. A máme tady vyjádření ještě Vadima Petrova o vzniklé situaci. Nového jména a možné kandidátky si kromě Jaromíra Soukupa všiml také člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání Vadim Petrov. Ten na Facebook napsal: nevěděl jsem, že Kateřina Kalistová, první náměstkyně ministerstva kultury, je členka nebo má blízko k ČSSD. Jestli se premiér ptá, proč ČSSD trvá na Michalu Šmardovi, když má v rukávě někoho, kdo to opravdu umí, má respekt branže, něco dokázal a má k tomu všechny předpoklady, tak prosím všechny, kteří mi tady tvrdili, že prezident musí jmenovat Ferdu Mravence, když ho bude ČSSD chtít, aby mi řekli, proč ČSSD nenavrhne Kateřinu Kalistovou. Za ta léta by si kultura zasloužila kvalitního ministra. Jestli ale přátelé umělci budou trvat na Ferdovi Mravencovi jen proto, že ho musí prezident jmenovat, pokud ho ČSSD navrhne, tak říkám, moji milí kamarádi umělci, podmínky k práci máte takové, jaké si zasloužíte. Potom Bůh s vámi i s Ferdou. Takže já už to zkrátím. Myslím, že to podstatné tam bylo řečeno. Tady vidíme jeden fakt, který z toho přímo řve. Tady se vůbec nejedná o odborníka. Tady se jedná o to, aby se do funkce dostal místopředseda partaje. Je to jako kdybych místokapitán nebo zástupce kapitána Titaniku, když už byla celá příč pod vodou, tak se najednou chtěl stát kapitánem. On také čeká ve frontě, Vladimíre, a je na řadě teďka, tak, víš? Tak, přesně, že ne. Ale jinak já jsem četl dneska článek, ve kterém se vyjadřuje profesor Gerloch, což je jeden z největších znalců právnické fakulty naší ústavy, a on potvrdil stanovisko prezidenta Miloše Zemana, že nemusí jmenovat ministra, který je nevhodný. Že nemusí jmenovat pana Šmardu, když nechce. Takže to, co tady zvou milion chvilek a ty lidi, kteří se nechali zblbnout, vyloženě zblbnout, tak se mýlí. Ale oni, ty milionáři chvilkoví, tak oni to vědí, jim je to jedno. Oni zkrátka budou prosazovat, aby se zrušili výsledky voleb. O nic jiného jim nejde. Zkrátka takový letenský majdan. A jestli ta paní Kalistová je skutečně Kalistová, takovou... Kalistová. Ano. Já jsem říkal, jestli ta paní Kalistová je skutečně odbornicí, tak naprosto nechápu chování Hamáčka a nevidím v tom nic jiného, než prosadit kamarádička z potápějícího se vedení strany na ministerský křeslo, aby si ještě za ty 2 roky dovoleb něco vydělal. No to určitě. A samozřejmě, že po celou dobu, co prezident Miloš Zeman je ve svém křesle, tak obskurní kavárnická fronta dělá všechno proti němu. Ať udělá Zeman cokoliv, tak budou vždycky protestovat, no, protože mávat červenými jistě, kartami a zvracet na už ve druhém případě, sítích informačních, sociálních a podobně. Tak. Už ve druhém případě nevyhrál předem určený vítěz voleb. Nejdřív Schwarzenberg, teďka Drahoš. No a tak ty kavárníci, tak jak dostanou rozkaz, ty kavárenští povaleči a různí sluníčkáři musí řvát, ale ten Šmarda je ještě jedna věc. On je zřejmě člověk, který tam je daný jenom proto, aby se šlo na ruku té takzvané umělecké jelitářské frontě. Aby se jim cpali horem dolem peníze za umění, které není uměním, a aby se tam měli ještě líp, než se mají. Přesně jak to říká Vadim Petrov, já bych zrušil divadlům a všem uměleckým agenturám a všem umělcům zrušil dotace, granty,
ať si vydělají na sebe sami. Člověk, když jde podnikat třeba truhlář a vyrábí blbej nábytek, zkrachuje. Ale režiséři, kteří točí blbý filmy, nikdo na ně nechodí, tak dostávají pořád granty a mají se jak prasata v žitě. No to je ještě takový pohrobci socialistického přístupu k umění. Oni se cítí, že jsou vlastně něco víc a oni mají právo na to. A samozřejmě, protože ovlivňují mediálně lidi, tak jsou využíváni k politickým ambicím některých politiků anebo některých skupin a hodí se. Takže oni tady křičí, že chtějí dotace, v podstatě nic třeba neumí, nepředvedou, nebo to, co předvedou, na to se nedá vůbec dívat, ale pořád mají nataženou tu ruku, protože vědí, že jsou to vlastně ti slouhové slouhů, takže dostanou. Že si cucnou z toho cecíku. Ale Vendvení, když se podíváš na vystoupení těch debilů, kteří si říkají umělci, a podíváš se na komentáře lidí, tak oni jsou směšní, oni jsou k smíchu. Takový mladý Hrušínský, teď ten je k smíchu, Kajslerová a další Švančarová, a já nevím, kdo tam ještě, ta režisérka Somerová, teď dneska jsem četl, Soňo, představ si, že nějaká ženská, nějaká umělkyně, která tady studovala filmovou v akademii, tak dokonce prohlásila, že by mužům sebrala volební právo. No vidíš to. To se vychovává tady u nás. Takovýhle lidi. No to jsou ty feministky. Já říkám, ty jsou strašný, ale ještě horší jsou feminističtí muži. To je úplná katastrofa. To už ale nejsou ani muži, to jsou opravdu naprostí idioti. No jsou nějaký hybridi. To už nejsou muži. Ale vrátíme se k tomu prezidentovi. Samozřejmě, co se týká prezidentských voleb, tak v tom lítají obrovské peníze. Tady u nás se jim to nepovedlo. Podívejme se, jak se muslimská obec snažila, aby měl Drahoš dostatek peněz. Děti ho financovali. Přesně proto. A tak u nás to nevyšlo. Ale na Slovensku, pojďme se podívat teda na to Slovensko. Vysvětluj, Čaputová, vysvětluj. Blaha promluvil o informační bombě, která otřese Slovenskem. Slovenský politik a poslanec Národní rady Slovenské republiky za stranu Smer SD Luboš Blaha, mimochodem naši posluchači ho znají z litoměřických seminářů, kde pravidelně vystupuje, tak tento Luboš Blaha na sociální síti promluvil o informační bombě, která podle jeho slov pořádně zahýbe Slovenskem. Dle předsedy výboru NRSR, tak prezidentka Zuzana Čaputová a bývalý kandidát na post prezidenta Robert Mistrík budou mít co vysvětlovat. Podíváme se tedy proč. Blaha na svém účtu na Facebooku informoval o tom, že Robertovi Mistríkovi přistálo na účtu celkem 7 milionů eur. Nový čas dnes přinesl informaci, že Robert Mistrík prodal svou firmu za neuvěřitelných 7 milionů eur, což je zjevně přemrštěná cena za firmu, která produkuje 10x nižší zisky. V souvislosti s tím slovenský politik připomněl, že Mistrík odstoupil z prezidentské kampaně ve prospěch Čaputové a jen tak vyhodil do luftu 500 000 eur, které investoval do kampaně. Vždyť je to ta nejběžnější věc na světě, že jen tak s úsměvem hodíte do kanálu 500 000 eur. Vzpomeňte si, i vy jste v předvečer takto vyhazovali z balkónu miliony. To je zkrátka úplně, ale úplně nepodezřelé, konstatoval Blaha. Navíc média, která vlastní jiný sponzor Čaputové, se dle Blahy tváří tak, že je to normální. Mistrík je prostě gentleman, otevřel Zuzance dveře a věnoval jí 500 000. To gentlemani běžně dělají. Co vlastně řešíte, ptá se tento deník. Vrátí se Mistríkovi investice do Čaputové? Podle Blahy ale půlka Slovenska čekala, jak se Mistríkovi tyto v uvozovkách investované peníze vrátí.
Jen idiot by věřil, že vysolil 500 000 jen kvůli Zuzančinému novému účesu, okomentoval věc. Dle Blahy se prý lidé ptali, zda někdo Mistríkovi náhodou nedal nabídku, že všechny peníze, které vrazil do kampaně, dostane zpět i s bonusem navíc. A ještě bude za hrdinu kavárny nabídka, která se neodmítá inu. Lidé se ptali, jestli to tak náhodou nebylo, jako jasné. Robkovi všichni věříme, že je grant, ale přece důvěřuj, ale prověřuj. Píší s tím, že lidé čekali, zda ty peníze od někud nepřiletí. A nakonec se peníze opravdu objevily, píše předseda výboru NRSR pro evropské záležitosti. Mistríkovu firmu totiž koupila jedna z největších amerických korporací, Thermo Fisher Scientific. A ne za úplně málo peněz. I to Blaha okomentoval. Její šéf sedí v hlavní lobistické skupině Business Roundtable, která v podstatě řídí USA. A v minulosti dokonce obchodovali s mexickou firmou napojenou na drogový kartel. A ti dnes koupili Mistríkovu firmu za částku, do které by se při troše fantazie dokázala vejít 500 000 kampaň. I nějaká ta vata navíc. Podle Blahy tak jde o typický příklad principu win-win, kdy jsou všichni spokojeni. Čaputová vysmátá jako lečo v prezidentském paláci, Mistrík zahojen, Američané mají prezidentku, jakou chtěli, a deník N o tom všem píše romantické příběhy. Tak a ještě kousek si dáme. V této souvislosti slovenský poslanec připomněl, že se dařilo i Trubanovi, jehož firmu nedávno za brutální prachy koupila korporace z Dánska. I zde však poukazuje na to, že mnozí psali, že se do kupní částky klidně mohla schovat i vata, která se pak použije na kampaň progresivního Slovenska a samozřejmě i slečny Čaputové. Jsou prostě výborní obchodníci, šťastlivci, žijí si svůj americký sen. Kdo by nevěřil, ptá se ironicky, Blaha tak poukazuje na to, že je určitě jen náhoda, že oba pánové odešli ze SAS a jsou politicky napojeni na progresivní Slovensko, které brutálně vyhovuje americkým liberálům. Stejně tak je dle něj dozajista jen shodou okolností to, že oba nějak pomohli Čaputové. Hold, byla to skutečně jen náhodička. Ale takhle to chodí v té politice normálně. Já se domnívám, že ten pan Robert Mistrík na tom vydělal maximálně, co vydělat mohl, protože já si myslím, že on stejně neměl moc velké šance na zvolení, také ty preference nebyly nějak valné. A tady se vidí, že ty natištěné papírky nemají žádnou cenu, 7 000 000 tam, 7 000 000 sem. Hlavní je věc, že se dobré dílo podařilo a že na Slovensku předem připravený kandidát, kterého předtím půl roku předtím nikdo neznal, takže zvítězil. Hold, já to vidím už strašně dlouho staré takové okřídlené heslo, že každý stát nebo každý národ má takové vládce, jaké si zaslouží. My máme vládu, jakou si zasloužíme. Stejně tak Slováci mají prezidentku, jakou si zaslouží. Ještě štěstí, že my tady máme toho Zemana. Teď se podíváme ještě na ovoce Zuzany Čaputové, takzvané slovenské Merklové. Přijde katastrofa na Slovensko, Čaputová jde proti proudu. Na rozdíl od V4 chce na pomoc řešení migrace. Otázka migrace je problém celé Evropské unie a na řešení se musí podílet i ti, ke kterým uprchlíci nesměřují. V rozhovoru pro francouzský list Le Monde to prohlásila prezidentka Slovenské republiky Zuzana Čaputová, která se ve středu sešla s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem. V rozhovoru, ve kterém zazněly otázky o rozdílech mezi členy Vyšegrádské čtyřky, Čaputová uvedla, že se toto seskupení, tedy Slovensko, Česko, Maďarsko a Polsko, musí vrátit k hodnotám, které stály na počátku jeho vzniku, evropské jednotě, demokracii a právním státu. Musíme být mezi zeměmi, které hledají řešení,
spektr migrace. I když do naší země uprchlíci nesměřují, je pravda, že v našem regionu je to citlivé téma, protože nejsme zvyklí na rozdílnosti, jiné kultury, jiné lidi, poznamenala hlava slovenského státu Čaputová. Podle ní je třeba na jedné straně respektovat obavy lidí a brát na ně ohled, ale zároveň se podílet na hledání řešení, jako je posílení hranic, rozdělování uprchlíků, které bude fungovat, a řešení příčin ne následky migrace. Několik otázek se týkalo vztahů členů skupiny V4 a Čaputová prohlásila, že Slovensko, které jako jediné v uskupení přijalo euro, je z V4 nejlépe integrovanou zemí do Evropské unie. Tento týden se Evropská komise obrátila na soud Evropské unie v rámci disciplinárního řízení proti Maďarsku kvůli zákonům v oblasti migrace, které byly přijaty v této zemi. V létě maďarský parlament schválil řadu zákonů, které zavádí omezení vůči nevládním organizacím a kriminalizují pomoc nelegálním migrantům. Poslanci také schválili přijetí ústavní úpravy, která dělá nelegálním trvalé přesídlení do země cizího obyvatelstva. Maďarsko vystupuje proti povinné kvótě přerozdělení migrantů. Navíc země odmítla podepsat globální pakt OSN o migraci, protože podle názoru Budapešti by to mohlo vést k nekontrolovaným migračním tokům, stejně jako ke globálnímu řízení migrace. Letos v dubnu bylo informováno o tom, že maďarský premiér Viktor Orbán dokázal shromáždit 1 150 000 podpisů pro svůj program boje proti nelegální migraci. Maďarský lid tedy vyslovil souhlas s Orbánem a stranou Fidesz v tom, že je nutné bránit Evropu a učinit přítrž migraci. Na zmíněný krok Evropské komise kriticky zareagoval Radim Fiala, místopředseda hnutí SPD. Podle Fialy to znamená, že Evropská unie doslova podporuje masovou migraci do Evropy. Orbánovo Maďarsko brání Evropu před invazí a bude za to trestáno Bruselem, pohoršuje se Fiala. Politik také okomentoval ústavní dodatek, který byl schválen maďarským parlamentem. Tento dodatek zakazuje v Maďarsku nucené usídlení příslušníků cizích populací a současně zdůrazňuje platnost principu, podle kterého se musí migranti zaregistrovat v první bezpečné zemi, do které přijdou. Podle Fialy to by měli využít i v Česku. To je podle mě věc, kterou bychom se mohli inspirovat i u nás. Posílení naší národní identity v ústavě by bylo určitě dobrým krokem, upozorňuje Fiala. Jenom tady jaksi chybí ti senátoři, kteří by tu ruku pro toto zvedli. A to je přesně to, co říká velice dobře. Podle českých současných voličů se složení senátu stalo pro tuto zemi tragickou skutečností. Jeden jediný solidní zákon, ústavní zákon, který, když senátoři zamítnou, tak potom už přes něj nejde vlak, tak se přes tento senát v tomto složení neprotlačí. A je to vina nás, voličů, že jsme za prvé chodili k senátním volbám málo, jako protest proti senátu, a že jsme nepodpořili masově vlastenecké a demokraticky smýšlející, pronárodně smýšlející politiky. Takže je to jenom od obrázek toho, jak jsme se chovali my k těm volbám, tak se senátoři chovají teďka k nám. A druhá věc, co se týče té Čaputové. Čaputová je Sorošova loutka, to je celkem jasné. A nikdo o tom nepochybuje. Takže ona bude hovořit proti V4, proti všemu, co V4 prosazovala. Bohužel pro ní ona to může jenom říkat. Ale hlavní věc a hlavní slovo tam má premiér. Protože on si třeba pan Macron a paní Čaputová si pletou francouzský a náš správní systém státní. Francouzské je poloprezidentský. A v Česku a na Slovensku je parlamentní demokracie, kde prezident nemá tak výrazné pravomoci jako třeba francouzský nebo ruský nebo americký. A tak paní Čaputová bude dělat
poskakovat a pokřikovat a pištět, stejně tak, jako to dělal Kiska, a bylo mu to celkem prdplatný. Stejně tak to dopadne s paní Čaputovou, hlavně, že si nechala ostříhat vlasy prej. Tak je to Serešova marioneta. Ano, ano, ano. A teď se podíváme do země. Viděl jsi, ještě do toho skočím, co teda dělá liberální přístup, liberální demokracie. To jsou ty liberalisté, kteří přes americké ambasády ovlivňují dění v zemích. Konkrétně teď jsem mluvila teda o tom Slovensku, kdy přistály tam peníze, to všechno jde přes americkou ambasádu. No, a tady u nás vlastně je to samé. A teď se podíváme do země. Ještě, máš pravdu, ještě jeden článek si zapomněla. Ty americké peníze jdou přes ambasády a přes naše neziskovky. Jo, ano, proto ten Orbán. Přesně tam, tak, to zakázal a udělal zákon proti Serošovi, protože tam dělal ty neziskovky, tam punktoval. Ale už ti tu informaci. Podívám se do země, kde americká ambasáda není. Tak Vladimíre, co myslíš? Já se tě ptám. Kam se podíváme? Kde není americká ambasáda? No já bych řekl, že americká ambasáda, člověče, víš, že nevím, kde by nemohla být. V Americe, podíváme se. No v Americe, no. Tam ambasáda není, to je pravda. Tak a podíváme se na kampaň Trumpovu a to už je záležitost, o které jsme se bavili. Nesnášenlivost plířem Trumpovy kampaně. Tak. Prezident Donald Trump se rozhodl učinit rasovou a etnickou nesnášenlivost plířem své předvolební kampaně. A dokonce i někteří jeho kritici připouštějí, že tato strategie by mu mohla zajistit druhý mandát. Napsala to agentura AP v analýze sporů kolem prezidentových výpadů adresovaných čtyřem poslankyním kongresu s cizozemskými kořeny. Myslím, že tento boj vyhraju, a to výrazně, komentoval Trump v Bílém domě své vyhlídky na obhajobu mandátu. Bez ohledu na to, zda jeho tweety byly rasistické či nikoli, dostává média do situace, kdy tyto extrémně liberální, socialistické a bláznivé kongresmenky líčí jako tvář demokratické strany, komentoval prezidentovi urážlivé vzkazy na sociální síti politolog a Trumpův častý kritik Terry Sullivan. Je to možné, možná smutné, ale mazané, dodal. Trump je podle AP přesvědčen, že jeho postup mu vynese přízeň bělochů v chudších sociálních vrstvách, ale i nové hlasy z řad lidí znepokojených kulturními a sociálními změnami v USA. Podle analytiků je otázkou, zda sázka na rasovou konfrontaci v podobě útoku na poslankyně Ayanu Pressleyovou, Alexandriu Ocasiovou Cortezovou, Ilhanu Omarovou a Rachidu Tlaibovou, vydrží Trumpovi až do voleb. Voliči, kteří nynějšího šéfa Bílého domu nenávidí, mu příští rok v listopadu hlas nedají. Rozhodnutí a nerozhodnutí, ale mohou být vyděšeni varováním před radikální levicí natolik, že Trumpovi svůj hlas odevzdají. Shodují se americké komentáře. Podle průzkumu považují dnes otevřenost USA vůči světu za významnou. 62% Američanů, což je o 6% méně než před rokem. Neměli bychom už Trumpa označovat za rasistu, příliš se mu ta jeho role zalíbila, napsala komentáři pro New York Times komentátorka Jill Collinsová. Trump dal jasně najevo, že obvinění z rasismu a z potírání migrace okázale ignoruje. Republikánští politici vytrvale líčí čtyři poměrně neškodné nové členky sněmovny reprezentantů jako děsivé ohrožení národní bezpečnosti. Senátor Lindsey Graham je označil za bandu komunistek, napsala Collinsová. Tvrzení o levicové revoluci, která demokratům zablokuje cestu do Bílého domu, ale na stránkách listu do Washington Post vyvracel významný člen strany bývalý starosta Chicaga Rahm Emanuel. Pardon. Ať jsou neschody uvnitř strany jakékoliv, prodloužení Trumpova mandátu je třeba zabránit za každou cenu. Krajní levice demokratickou stranu neovládá. I umírnění jsou její integrální částí.
Klíč k vítězství není v překonání Trumpa jeho zbraněmi. Náš kandidát musí nabídnout schopnosti a charakter, aby přesvědčil voliče v celém politickém spektru o potřebě změny na mocenském vrcholu. Napsal. Diskuzi o americké identitě se v listu The Wall Street Journal věnuje významný americký politolog William Galson. Žádná etnická ani náboženská skupina, ať menšinová nebo většinová, nemůže v dnešní Americe doufat, že vnutí své chápání americké identity všem ostatním. Podobné pokusy skončí jen nekonečnými spory. Ani čistě občanský princip nestačí. Být skutečným Američanem neznamená jen přijmout prohlášení nezávislosti a ústavu. Znamená to přijmout naše dějiny se všemi jejich těžkostmi a chovat zvláštní ohledy na dobro všech, s nimiž sdílíme osud státu, napsal americký vědec. A o tom to je, on mluví o kontinuitě, kterou se liberálové snaží přetnout. Donald Trump za 3 roky snížil Americe nezaměstnanost o 7%. To je velké číslo. O 7% víc lidí není závislé na měsíčních dávkách na potraviny. Takže jestliže si vezmeme, že jich je skoro 50-60 milionů a z těch 7% si vydělají na jídlo, tak je to hodně a to ty lidi vnímají. To je jedna věc. Druhá věc. Vzhledem k tomu, že 90% trestných činů ve Spojených státech, násilných trestných činů páchají černoši, tam se nesmí, tam se říká Afroameričani, jo? Protože ono se tam popírají historicky základy barevnosti, tak ti lidé si uvědomují, začínají uvědomovat a i díky těm 4 šíleným krávám černým, protože to jsou černošky všechno, které se chtějí podílet na likvidaci státu bílého muže a bílé ženy. Oni už to prohlásili. Já jsem přesvědčen o tom, že Donald Trump bude zvolen i do 2. volebního období. Američani. Já doufám. Američani ať už mají jaký rozum. Chce, ale pořád. A já tě jaký chce. Z té nabídky, co byla, tak on to má těžký. Ale Donald Trump prohlásil, a to je pro mě velmi důležité, pokud budu v Bílém domě, tak se budu snažit, takže žádná další válka nebude. Tak, ano. A to je pro mě důležité. Mm-hmm. A ty 4 nové poslankyně, jedna z nich, aby dostala americké občanství, tak si musela vzít za muže vlastního bratra. Jo? Není jak nad incest. Jak je možný, že není trestaná? Ale tuhle informaci jsem dostal, teda, nebo jsme četli někde. Zkrátka já takovéhle výkřiky těch šílených lidí, a to je úplně jedno, jestli jsou to chlapi nebo ženský, jsou to šílení lidi, tak já si myslím, že jenom naopak ty bílé Američany namíchnou a tomu Donaldovi toho dějí. Já doufám, že všichni lidé zdravého rozumu dají hlas Donaldu Trumpovi v Americe. Navíc oni jsou tam hodně angažovaní na kulturu. A teď si vím, že už druhej černošský, nějaká černošská zpěvačka vyhnala z prvních řad, které jsou nejdražší lístky, bílý, ale tam černý. A když to jedna holka odmítla, že si to zaplatila, tak ji zmlátili, ona nadělá trestní oznámení a byla stíhaná ještě ona za rasismus. A teďka dokonce nějaký zpěvák nebo zpěvačka černá, tak černý nebo černá, já nevím, jestli byl chlap nebo ženská, tak pro bílé návštěvníky, ženská to byla, jejího koncertu, já ji neznám, ty zpěvandule, tak pro bílé návštěvníky to jejího koncertu bude cena dvojnásobná. Ale když to tež udělal nějaký zpěvák bílej a řekl, že cena recipročně pro černé posluchače nebo návštěvníky bude dvojnásobná, čelí vyšetřování pro rasismus. Nebyli se náhodou poradit u našeho Rychetského? Asi jo. No, někdo by křičel. A nebo spíš u Angelii a diskriminace. Ano.
tak svět se zbláznil. Opravdu Nobelovky za napomáhání pašerákům lidí, svět se už dočista zbláznil. Chytá se za hlavu český europoslanec za KDU ČSL Tomáš Zdechovský, poslanec Evropského parlamentu, na svém blogu okomentoval situaci s kapitánkou záchranné lodi neziskové organizace Sea-Watch Carol Racketovou, která byla nominována na Nobelovu cenu míru. Podle něj je děsivým příkladem politického naivismu současné levice. Svět se už dočista zbláznil, jak jinak si vysvětlit, že na Nobelovu cenu míru je nominována levicová aktivistka Carol Racketová, která napomáhá dovážet zjevné ekonomické migranty do Evropské unie a fakticky tak spolupracovala s pašeráky, klade si řečnickou otázku Zdechovský. Na konci června Racketová z lodí Sea-Watch 3 se 40 zachráněnými migranty ve Středozemním moři porušila zákaz italských úřadů a přistála v přístavu na ostrově Lampedusa. Teď italská policie vyšetřuje za napomáhání nelegální imigrace. Mnozí však její odhodlání zachraňovat nelegální migranty ve Středozemním moři podporují a peruánský spisovatel a držitel Nobelovy ceny Mario Vargas Losa Racketovou dokonce nominoval na Nobelovu cenu míru. Někteří ji přirovnávají k Nicholasu Wintonovi, který v roce 1939 zachránil 669 převážně židovských dětí z okupovaného Československa. Kromě toho starostka hlavního města Francie Anne Hidalgová oznámila, že jí udělí nejvyšší vyznamenání Paříže. Podle Zdechovského její smýšlení zcela odporuje realitě. Výroky kapitánky lodi Sea-Watch 3 jsou dokonalou karikaturou současného v uvozovkách progresivního myšlení. Musím říct, že tolik různých levicových klišé vedle sebe a tak děsivou přehlídku politického naivismu jsem už dlouho u jednoho člověka neviděl, píše europoslanec. Z nich vyplývá, že má pocit viny z toho, že je tady bílá Němka, ta Racketová, která má ten správný pas a příliš jednoduchý život ve srovnání s většinou světa. V rozhovoru pro německý deník Bild dokonce prohlásila, že do Evropy je nutné dopravit až 500 000 migrantů, kteří jsou v uprchlických táborech v Libii. Německo a další evropské země podle ní totiž kvůli své koloniální minulosti nesou za současnou situaci v Africe odpovědnost. Opravdu kapitánce lodi uniklo, že od dekolonizace uplynulo ve většině zemí více než půl století. Africké země jsou už několik desetiletí nezávislé a měly tak moře času postavit se na vlastní nohy, píše Zdechovský. A když už byl zmíněn 500 000 běženců v Libii, tak proč ne všichni Libijci? V zemi žije jen 6,2 milionu obyvatel. Tedy jako ironie, pokládá si otázku europoslanec. Podle Zdechovského existuje důvodné podezření, že německá organizace Sea-Watch napomáhá pašerákům. V roce 2017 totiž odmítla podepsat kodex italské vlády, který by umožnil jejím lodím provádět záchranné operace ve Středozemním moři. Kodex měl zajistit větší transparentnost fungování neziskových organizací, zlepšit spolupráci s policií a předpokládal téměř absolutní zákaz vstupu lodí neziskových organizací do libijských vod. Na tyto podmínky kromě Sea-Watch nepřistoupily také organizace Lékaři bez hranic nebo SOS Mediterranean. Naopak se pro spolupráci s italskou vládou rozhodly organizace Save the Children nebo MOAS. Zdechovský rovněž kritizuje Racketovou za to, že prorazila blokádu s 40 lidmi z původních 53 migrantů na palubě. Připomíná, že italské úřady si předtím převzaly mladistvé ženy a vážně nemocné. A ještě tady mám k tomu článku, který už jsem ukončila. Myslím, že to nejdůležitější, že bylo řečeno. Tak je tady ještě zprávička. Neziskovky vozící migranty z Afriky mají peníze i díky pirátům vládnoucím v Praze 5, říká český politik. Tak Vladimíre,
Já bych řekl, že ti Piráti v Praze 5, ale nejen v Praze, ale vůbec v České republice, tak mají peníze z podobných zdrojů jako, jako tyhle neziskovky. A to je o těch různých korporátních velkých združení a ambasád a tak dále. Ale u té raketové je navržená ten peruánský spisovatel, to bude zřejmě člověk, který tam asi žije úplně odtržený, navrhnu, no ale bude to mít holka těžký s tou Nobelovou cenou, protože ona tam je navržená na Nobelovu cenu míru i další blbka, ta Greta, 16-letá, neduševně nemocná holka. Takže ať se tam ty dvě duševně nemocné holky o to poperou. A dokonce tady ty Gretě nabídla nějaká renomovaná univerzita, že jí udělí titul doktor honoris causa 16-letý holce, která si plete výfukový plyny studeného motoru, to znamená tu páru, co jde z toho, s bublinkama ze sedovky. Tak si je plete z CO2, že vidí CO2. No to je něco neo... Svět se zbláznil. Opravdu. Asi tak, no, holky by si mohly dát do čuni, oni by to obě dvě potřebovali. A podíváme se na další takovou zajímavou zprávičku ve věci Boeingu. Média informovala o potenciálně nebezpečném systému Boeingu 737 MAX. Federální správa civilního letectva USA, FAA, neměla úplné informace o systému v letounech Boeing 737 MAX. Jehož porucha mohla být příčinou pádu dvou letadel. Když se o tom ale dozvěděla, okamžitě nezrušila lety tohoto typu letounů. Informovala o tom The New York Times odvoláním na bývalé a současné zaměstnance federální správy civilního letectva a společnosti Boeing. Již dříve byla zveřejněna zpráva, že během vyšetřování katastrofy Boeingu 737 MAX letecké společnosti Ethiopian Airlines byly zjištěny jisté chyby v systému stabilizace letu. Deník navíc uvádí, že federální správa nikdy neudělala nezávislý odhad rizik systému stabilizace a federální správa také prakticky neshromažďovala informace o tomto systému. Kromě tohoto zdroje deníku sdělili, že úřad svěřil běžné prověrky výrobním společnostem, aby se jeho zaměstnanci sami mohli soustředit na závažnější úkoly. Společnost Boeing podle The New York Times sama kontrolovala systém, který má název MCAS. Jeho vývoj byl původně svěřen dvěma neskušeným zaměstnancům federální správy, už jsem to našla, avšak později předala federální správa právo na schválení systému samotného společnosti Boeing. Nepožádala ji dokonce o poskytnutí údajů o potenciálně nebezpečných modernizacích MCAS. Po pádu letadla indonéské společnosti Lion Air, k němuž došlo v listopadu 2018, byli inženýři federální správy překvapeni tím, že neměli úplnou analýzu systému MCAS, píše deník. V jejich posudku o bezpečnosti se navíc nemluvilo o tom, že daný systém může způsobit, že přední část letadla půjde k zemi a naruší tak kontrolu pod letounem. Nehledě na to, ta federální správa nepřijala rozhodnutí o dočasném zrušení letů tohoto typu letounu a místo toho zveřejnila zprávu pro piloty o pravidlech chování v mimořádných situacích. Podle slov informátorů deníku nebyla v této zprávě žádná zmínka o MCAS. The New York Times také míní, že tato situace vznikla kvůli úsilí lobbystů zastupujících zájmy leteckých výrobců, v důsledku čehož poskytla federální správa takovým společnostem jako Boeing větší samostatnost. Proto mohla vykonávat větší práci menším počtem zaměstnanců.
Lety 737 MAX byly pozastaveny v USA a dalších zemích po pádu dvou letounů. V březnu havaroval Boeing 737 MAX letecké společnosti Ethiopian Airlines se 157 lidmi na palubě nedaleko etiopského města Debrecen. V listopadu 2018 spadlo stejné letadlo indonéské společnosti Lion Air. Následně asi 20 zemí uzavřelo svůj vzdušný prostor pro lety tohoto typu letounů a četné letecké společnosti zrušily dočasně provoz Boeingu 737 MAX 8. V USA zakázala federální letecká správa provoz tohoto letounu. Společnost Boeing se věnuje odstranění těchto závad a já jsem velice ráda, že federální letecká správa zakázala tyto lety ve Spojených státech, protože tady u nás by do dneška zřejmě asi létali. Ano, asi by létali. Každopádně oni měli, za to jsem taky četl, informace z toho, z té firmy Boeing, od pilotů, že takových případů bylo víc. Ale tíhleti, asi ty dvě řídící posádky buď nebyly tak zkušené, anebo to bylo v mnohem horším fázi, protože oni se podařilo některým těm pilotům to opakovaně vypínat a takže zachránili ten let a přistát. Ale každopádně já se nedivím, že se ty Boeingáci bránili, protože jak jsme dneska viděli, nebo teďka v poslední době byl aerosalon v Paříži, no a objednávky pro Boeing nejsou, tam jenom nějaká africká země. No, Katar. Katar tam chtěl udělat radost svým kamarádům. Jo, tak něco objednal, ale jinak se objednávky na letouny hrnuly Airbusu. Takže uvidíme, jestli se něco nevyvrbí zase u toho Airbusu. Ale vidíš, jak to je naprosto bezprecedentní porušení bezpečnostních rizik, které vznikají. Oni to nechají kontrolovat Boeingem. Oni prostě jdou na ruku lobbystům, všechno je zaplacené. Jistě. A pak už tady máme jenom statistiky o mrtvých lidech. To už nejsou vlastně jako člověk. To už je jenom statistika. Ano, 300 lidí přišlo o život, nebo více než 300 lidí. A to je tak všechno. Já bych to zakončil veselý. Minulý týden dva Němci posprejovali 5metrovým nápisem Karlův most. Byli díky kamerám chyceni, byli vyhoštěni, dostali peněžité tresty a pokud by se vrátili, by šli do vězení. Načež se začali odborníci o ten sprejovací nasprejovaný nápis zabývat. Nějaká odborná firma to začala zkoumat a řekli, že se to musí odstranit opravdu odborně, takže to bude stát několik stovek tisíc korun. Bude to trvat do 15. srpna, než se to vědecky a správně odstraní. A teď si představte, že v noci ten nápis zmizel. Abrakadabra. To točila prstenem. Během noci zmizel. No takže několik set tisíc korun. Byl odborně sfouknut. Pro tu firmu zřejmě, to jsou vědci z ministra kultury, tak asi půjde k vrdičkům, ale oni si to vyberou, protože oni potom řeknou, že musí zkoumat ty kameny, aby nebyly porušeny a náhodou, aby se ty kameny nerozpustily. Jo, takže oni si ty peníze vyberou. Ale tady aspoň vidíme, jakým strašlivým způsobem, Soňo, se dojí státní rozpočet. Jo, tady to někdo během noci a nebyl zachycený kamerama, takže to nemohli, podle mě, já si myslím, že vzal vapku, nějakou přenosnou vapku, hodil to do Vltavín, jo, a tou vapkou to zkrátka smyl. Jo, během noci, aniž by ho kamery zaznamenali, tak to nemohlo trvat dlouho a nápis je pryč. No vidíš, co se v Praze všechno neděje v Praze. Ano. To je hezké. Takže vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva dnešních komentovaných zpráv. Ze studia Beta se s vámi loučíme. Já vám ještě samozřejmě kromě přání všeho nejlepšího a
do příštího týdne a také zbytku dnešního večera ještě doporučím, poslechněte si zprávy od Terezy Spencerové, které se týkaly takového toho středního Blízkého východu, který jsme právě v komentovaných zprávách nezmiňovali. A ještě na vás čeká i další příspěvek od Terezy Spencerové, je taková moje oblíbenkyně. Takže mějte se fajn a příští týden vykročte tou správnou nohou. Dobrou noc. Dobrou noc.